a vlastně přes rameno s tím, že když toho pejska máte takhle u sebe, tak i když vás veme a vy ho chcete zatáhnout, tak tím neobrnem to máte měkký, jo? Takže to nespálí a jsou to vlastně 3 funkce, nebo respektive je tam ještě jedna a pak je takhle, když to zapnete, takhle ouško, takže takhle máte ručku z toho, takhle dlouhý vodítko, a nebo to, co byl ten základ, že vlastně to protáhnete a když to zapnete tady, tak vlastně z toho máte takhle vlastně krátký, ale furt máte tohleto v ruce. Takže jako, jo a tady je pak ještě taková naše vychytávka, ten obrtlík, že když se otáčí, tak vlastně to zase rozmotáte. Takže to není takový to, že některý ty pejsky se zamotají. Takže klidně, já nevím, jestli se vám nějaká barva, tak klidně si tu přepínačku půjčte, dejte si to na pejska, projděte se s ním, jako nemáme s tím vůbec žádný problém a klidně i si zkoušejte tu variantu, že třeba přes ten krk, jestli by vám to vyhovovalo, jako Kak něco konkrétní? Takže čekáme. Hledali jsme, hledali. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Vítáme vás na 3. ročníku borůvkové výstavy, pořádanou Klubem chovatelů loveckých slídičů, pobočným spolkem Retrievři, společně s mojí kolegyní Irčou. Dobrý den. Rádi bychom vám představili nejdříve naše hosty. Pana předsedu Českomoravské kynologické unie, pana doktora Lubomíra Širokého. Dobrý den. Místopředsedu Českomoravské kynologické unie, předsedu Klubu chovatelů loveckých slídičů pobočného spolku Retrievři, pana inženýra Jana Kubeše. A teď vám představím naši vrchní rozhodčí, předsedkyně pobočného spolku Slídiči a zároveň jednatelka Klubu chovatelů loveckých slídičů, paní inženýrka Dana Pospíšilová. A tímto jí předám slovo, aby vám představila naše rozhodčí a vám popřeju krásný úspěšný den. Dobrý den, vážené dámy a pánové, dovolte, abych i já vás přivítala na 3. ročníku borůvkové výstavy a představila vám rozhodčí, kteří vás budou dneska posuzovat. V kruhu číslo 1 bude posuzovat pan inženýr František Korda. A tento bude posuzovat plemena Nova Scotia Dactoling Retriever, Carly Coated Retriever a Golden Retriever.
a spolu s ním bude závěrečnou zkoušku na plemeno Golden Retriever bude skládat paní Michála Dočekalová. Takže tímto jí přeji hodně úspěchu. A v kruhu číslo 2 bude posuzovat pan Karel Frank, který bude posuzovat plemena Flat-Coated Retriever, Chesapeake Bay Retriever a Labrador Retriever. Takže toto jsou naši vážení rozhodčí, jsou zkušení, příjemně naladění, takže já věřím, že si užijeme spolu všichni krásný den. Výstava je vzorně připravená, počasí nám bude přát zřejmě až moc. Já jenom bych vám chtěla říct, že já vám budu k dispozici vždycky v celou hodinu tady v těchto prostorách, kdo bude chtít potřebovat změřit pejska, zkontrolovat zuby. Takže v tu celou vždycky se tady někde budu vyskytovat a nějakým způsobem vám vyhovím a provedu změření. Takže tolik asi z mé strany. Přeji vám, aby jsme si to všichni krásně užili, aby jsme odjížděli s co možná nejlepšími pocity a byli všichni spokojení. A na závěr provolávám kynologii zdar. Děkuji trubačům. Závěrečná skladba byla Konopiště, Halali Konopiště, která se i zpívá, já jsem si ji zaspíval. No a teď se dáme do práce. Jdem na to. Ale je to nabitá konkurence prostě. Já to chci udělat tak, aby to bylo správně. Pojďte tam a zpátky. Tam a zpátky. Obě dvě na jednu. Lucy, zpátky. Padá paní. Ne. Pojď. Tak ho stavte všechny. Tak. Chcete se tady kaptat do svýho papíru? To znamená. Super, pojďme. VN je velmi nadějný jako přijezdy. Výborná afera. Všechny tři. Tvrdě nabitá konkurence. Já bych vyčal, silnější skok. Ale máte neskutečně rovnou horní linii s výbornou mechanikou pohybu. U této feny jsem se rozhodl jenom proto, že tato fena možná dneska lépe vysekce a možná zlepší horní linii v tomhle běhu, která je teď. Výborná 3, výborná 2, výborná 1 vítězství. Gratuluju. Výborně. Výborné psychické i fyzické kondice. Celá správně. Pojďte tam a zpátky. Velmi dobrého tělesného rámce. Výborný posun obou pánů. Se silnou samičí hlavou. Tak, pojďte tu. S účtovým zkusem. To je největší problém. Velmi dobře vepředu i vzadu úhleda. Se silným a dobře nasazeným krkem. S velmi dobrou horní linií. Výborně se předvádí. Výborný 1. Gratuluju. Když jste si to vyběhali, tak si to pojďte odběhat. Jeden. Jeden. Jdeme. Jo, mám nastudovat, dělej. Tak jeden, pojďme. Pojďme. Ne. Pojďme, super. Zastavte. Tak. 4 krásné ceny.
jak jsem se rozhodl, poslední rozhodnutí bylo mezi těma dvouma fenama. Tato fena s lepší horní liní a pro mě i lepší mechanikou pohybu, možná díky svému tělesnému rámci pro vás vlastní. Gratuluju. A vám děkuju. To tam upadlo někde. Já si stejně myslím, že vám dám vzniknout zrcadlo. Taky to ne. Není za co. Gratuluju. Tak poprosím dítě a pes, aby si nastoupili do kruhu. Tak jako první přichází slečna s Chesapeake Bay Retrieverem. Clary, tady. Tak další nastupuje slečna se zlatým retrieverem, tak pozbuďte je pěkně potleskem, běžíme. Další máme chlapec s labradorem. Tak. Další mladý handler s flat-coated retrieverem. Tak, slečna v borůvkovém se zlatým retrieverem. A skupinku dítě a pes nám uzavírá slečna s flat-coated retrieverem. Tak pozbuďte naše mladé handlery. Paní rozhodčí všechny pejsky prohlídne, prošahá. Jo, aby tě zdrhla, ne? Ne. Ona je úplně ADHD. Nebo já budu jenom tleskat, já budu hodná. Co to tam padá? Co, dej to tam. To by mě zajímalo, že poběží Máša. To takhle drží v kádří, ale ještě Máša nebo pes. Já myslím, že zdržne Máša i pes. No tak. Tak můžou i rodiče běhat. A on vůbec, jo. Jdeme do leva na buď. V pohodě, hele, stůj a posadí se pes dítě, ty vole, čau. Všichni děti jsou šikovní, pejsci s nima krásně spolupracují, paní rozhodčí poprosí o individuální pohyb, předvádí se nám štěňátko Chesapeake Bay Retrievera. Individuálně se nám proběhne i zlatý retriever. Labrador retriever v pohybu. Tak viděli jsme flat-coated retrievera, teď nám běží zlatý retriever. A poslední dnešní pejsek, flat-coated retriever. Tak jsme dva, tak jsem vzala pro dva. Já to nepřímo takhle, víš. Přeci nebudu brát jenom pro je. Tak poslední společné kolečko v běhu. Tak pozbuďte zase pejsky, pozbuďte děti, krásně běží. Vem to zadem pěkně, ať si to užijou, tak to je ono. Běžíme. Krásně běží. Všichni jsou moc šikovní. A protože všechny děti byly šikovní, každý od nás dostane cenu pro vítěze. Tak ještě jednou zatleskáme dětem a pejskům, byli šikovní, krásní, paní rozhodčí. Všechny.
Tam nezešuhají, loupežníku. Dělá se na to sluníčko. Nalez na to slunce. Děkujeme dětem. Připraví se soutěž o nejlepší pár. Pomož Kláře s ruketem do klece. Poběž, pojď. Výstavního kruhu závěrečného. Tak, máme tady pár novoskotských retrieverů, pár labradorů. Pan rozhodčí si prohlídne oba dva páry, vybere nám nejkrásnější z nich. Se nám proběhnou se nám v závěrečném kruhu. Pojď dolů. Tady vidíte oba velice krásný páry. Dva Nova Scotia Retriever, když je vemete, krásně znakovaný, vepředu bílej kříž, krásný bílý lapičky, vedle jednobarevný, velice pěkný labradorský retrievři a vítězem soutěže stává. A já myslím, že to budou dole za něj první, já vám gratuluji. Nejlepší pár Nova Scotia Retrieverů. Vám děkuju, moc krásný pár taky. Spálenou nohu, jo. 79, to je Čičo. Spálenou nohu. A nebo to je jedno, ale můžete se stát věrnými. Foto vítězů s panem rozhodčím. Nebo obráceně, ale... Moment, ještě tamhle. Profesionál. Hotovo? Děvčata, popoběhnem. Tak pojďte. Teď se čeká. Ještě nějaká chovatelská skupina přihlášena? Chovatelskou skupinu máme jenom jednu. Předvádí se nám skupinka zlatých retrieverů. Dáme jim cenu? Super. Krásná vyrovnaná.
Máte první místo. A vyhrává skupinka zlatých retrieverů! To jsme nečekali! To se vůbec nedivím. Tak připraví se nejlepší štěně. A paní chovatelka, Tak ještě s paní chovatelkou. Takže až takhle. Gratulujeme. Krásný zlatý retrieveři. Tak gratulujeme. Tak třída štěňat a zůstává nám tady na posouzení štěňátek pan Frank Karel. Tak prosíme štěňátka, přichází štěně Chesapeake Bay Retrievera. Zlatý retriever. Zlatý retriever Klouček, zlatý retriever Fenka a štěňátko labradorského retrievera. Tak štěňátka se nám předvádí v pohybu. Podpořte i štěňátka potleskem. Pozor. Tak zaberte, mladá paní. Já vím, no. Dobrý? Jdem na to? Tak. Tak je postavte. Takže teď pan rozhodčí vybere nejkrásnější štěňátko celé výstavy. A nejkrásnějším štěňátkem se stává zlatý retriever. Ještě foto. Individuálně posuzuje pan rozhodčí dorostence zlatého retrievera, nejlepšího dorostence novoskotského retrievera, labradorský retriever, předvede se nám Curly Coated Retriever, já to vidím, to je bedrový.
Labrador Retriever. A Chesapeake Bay Retriever. Tak vidíme nejlepší dorostence, co získali velmi nadějná 1. A nyní z nich pan rozhodčí vybere nejkrásnějšího dorosta celé výstavy. Tak to teda uvidíme. A mně se nejvíc líbí na této výstavě Labrador Retriever. Gratuluju. Jo, my můžeme taky tady, že jo? Šup, pojď, Ani, jdeme! Děkuju za předvedení, děkuju. Pane rozhodčí. Blížíš se k tomu. Dáme jim jedno kolo. Tak přátelé, pojďte všichni dokola. Pojďme na jednu. Poslední předvedení v pohybu. A pak nám pan rozhodčí vybere nejkrásnějšího mladého jedince borůvkové výstavy. Nejkrásnější mladý jedinec borůvkové výstavy se stává Chesapeake Bay Retriever. Tak ještě foto. Já jsem to tam, já jsem dostřelila, tam nebyla. To není jako my. On jde tam ceny, ať se tam mají všechno do sebe. Ten mi pomáhal. Jsi silnej, říkali. Jo, jo, a dlouho. Tak připraví se nejlepší pracovní psy. Tak prosíme všechny do pohybu. Běhají nám tady nejkrásnější pracovní jedinci. Tak ještě individuálně, tak labradorský retriever. Tam se chtěli.
Zlatý retriever. Máš tam to šví? Tohle je naše nevěsta, Zlatý retriever. Flat coated retriever. Labradorský retriever. No, Armiš. Hej. Vle, ano, správně. Vle. Nejkrásnější jedinec pracovní třídy je Co myslíte? Víš to? Já to vím taky. Nenapovídat. Co? Nenapovídat. Hlavně mlčet. Krásná borůvka, gratuluju. Nejkrásnějším pracovním jedincem výstavy se stává Flat coated retriever. Děkuju. Chcete se vyfotit? Ještě foto poprosíme. Já jsem si hezký. Poprosíme třídu čestnou, tu nám přišel posoudit pan Karel Frank. Tak prosíme nejkrásnější jedince z třídy čestné. Zlatý retriever. Přibíhá novoskotský retriever. Ještě tady máme nějakého jedince ze třídy čestné. Hezky. Tak ještě vteřinku tamhle si vzpomněli. A ještě nám dobíhá labradorský retriever. V pohybu se nám předvádí jedinci z třídy čestné. Pojďte, pomalu. Nejkrásnější jedinec z třídy čestné je zlatý retriever. Tak gratulujem. Děkujem, hezky, to se hodí. Pojď, Dusty. Pojď. Jediný dva veteráni, co nám vydrželi až do odpoledních soutěží, máme Flat coated retrievera a labradorského retrievera.
To jo, to jsem si tak typoval, že je to babička opravdová. Helejte se, takže Prosím, pozbuďte naše nejstarší pejsky výstavy. Tady vidíte, to je ještě vlastně taková mladá důchodkyně a tady to už je důchodkyně něco jako já, už taková zasloužilá, jo. A já myslím, že už je dál nebudu trápit, protože to by nebylo ode mě hezký. A nejkrásnějším veteránem výstavy se stává... Je to moje krev, jako tak já... Labradorský retriever. Rozpitvávat, já vám gratuluju. Fence je úctyhodných 11,5 let. A vám děkuju. Babky, oni by se ještě tady... Ona, si to nelíbilo. To nelíbilo to druhý. Já vybírám flašky s Karlem. Jo, už jdu. Peťo, prosím tě tady. Tři veteráni. 4. Ano. Můžeme tam začít skládat ty vlastní vítěze. Vlastní vítěze. Tak já vám gratuluju. Tak kdo bude nejkrásnějším psem třetí borůvkové výstavy? Ještě než se paní rozhodčí rozhodne, tak bych chtěla říct, že hlavní cenu pro vítěze, tady tu krásnou kokardu, kterou drží v ruce, věnovala obec Borovany. Takže děkujeme. Dvě ceny ani tam máme. Ne, to co se říká. Normálně, já jsem to věnoval. Nejkrásnějším plemenem retrieverů na borůvkové výstavě se stal Curly Coated Retriever. Krásné ceny pro vítěze. Každý jedinec, co tady dnes vyhrál skupinu, dostal osobní cenu od pana rozhodčího Karla Franka, Jindřichohradecký rum, za což mu velice děkujeme, jsou to krásné hodnotné ceny. Máme rovně, ne? Tak se dívejte na to. Všem ostatním děkujeme, že jste se zúčastnili naší výstavy, gratulujeme ke krásným výsledkům a budeme doufat, že i příští rok se za námi zastavíte na již 4. borůvkové výstavě. Gratulujeme ještě jednou vítězům a všichni dobře dojeďte domů. Naschledanou. Přejeme krásný zbytek léta všem, taky se loučím. Sunny day! A já bych vás na závěr chtěla poprosit, abyste ještě mi věnovali pozornost. My vás zveme na výstavu klubovou ze zadání titulu CAC a bude to v Humpolci 27. září se stejným organizačním výborem a my se na vás strašně těšíme. Děkujeme. Tereza, jedině Tereza. To tam je. Nejte on tam. Děkuju.